Čau, já jsem Vítěz z kapely AM, je tady se mnou Matyáš z kapely Velký oči a taky je tady s náma Kašpy z kapely Glad for Today. My bychom tě chtěli pozvat sem do divadla pod lampou 29.2.2020, kdy pokřtíme naše nový EP Lampy. Sestava, jak jsem říkal, Velký oči, Glad for Today a my AM. 29.2. se tady bude premiéru čtyřpísničkový EP, který vydali AMK po 3 letech. A já se na něj kurva těším, abyste měli taky. Sejdeme se tu a uděláme ten hrozný bordel, takže doražte. Peace.